Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem z Rift City Skylines. A po další době se podíváme opět do města, jak to tady vypadá, jak to tady funguje, co se tady děje. Já jsem tady nějakou dobu nebyl. Já jsem si založil nové město. Město bez módů. Město bez... jenom bez módu vlastně. Asi ty tam mám nechaný, ty neovlivňují achievementy, protože jsem si chtěl zahrát City Skylines nějak jako relativně čistý částečně, abych mohl sbírat achievementy, protože z nějakého důvodu ty letištní achievementy, ono vám to dá, ta hra, ale žádný jiný vám už nedá, kvůli módům, že jo. Což se jako jednak samozřejmě dává smysl a jednak úplně ne v rámci těch módů, takže tady je naše letiště, to se nějak nezměnilo, ono to letiště ani nemá smysl nějak extrémně jako upravovat, nebo takhle, jako funguje, jediný, co by se tady dalo asi je zvětšit, ta funkčnost toho letiště jako takového. To letiště je prostě v cities stylu, není to žádný realistický zobrazení letiště nebo fungování, takže to je v pohodě, tady máme nějaký parkoviště pro letiště, to je fajn, lidi to využívají, se mi líbí, aspoň částečně, že to využívají, tady pak choděj a odcházej a přecházej. Je škoda, že nevyužívají tuhle lávku vlastně napojedou na to, na to nádraží. To je stáhnutý nějaký asetový nádraží. Kolik tady lidí? 46. A on to vlastně má tady nějakou jako nějaký chodníček vzadu, tak na ten se to napojil, jenže to nešlo napojit už na ten chodníček předtím, tak jsem tady vytvořil takovej ten a oni to nevyužívají, no to je jedno, aspoň to vypadá hezky, tady brutální zácpy všude, ano, je to masakr. A jo, tady máme obrovskou věž, točící se, to je jak v Seattlu, ne, tam se taky točí tahle věž. A tak to nám tady zhlíží na město a na letiště, hlavně můžou koukat, pozorovat letadla, jak vzlítají a přistávají, no tady jsem vytvořil takovýhle šílenou dálniční nějakou takový spoj prostě, kterým se můžou ta auta dostat sem, což nás přivede vlastně do téhle části města, pak to vede dál, to nás přivede sem na tuhle další část, která nás vyvede z města, případně sjedeme zde a napojíme se na tuhle další část dálnice a to nás zase vyvede dál z města, vyvede nás to vlastně může navést i sem, tady tyhle ty zácpy jsou příšerný, tohle jsou pitomí tyhle ty sjezdy, nájezdy, oni nejsou udělaný úplně na takhle jako vyšší frekvenci té dopravy, takže ježišmarit, jaký skok tady. Jo, tady skáče ten vlak. Jo, takže to není dělaný nějakouhle frekvenci dopravy, zvlášť tenhle ten typ kruháče je takový dost nešikovnej, ale tak co se dá dělat? Hele, mě tohle to vůbec fakt netrápí a pitvat se v tom nebudu, v téhle dopravě. Jo, park je víceméně hotový, je pětijezdičkovej teda už, takže tam není asi moc co jako můžu si to detailně nějak tady... můžu si to nějak detailně tady ještě doladit, ale je to hotový, dokonce to vydělává lehce, lehce je to v plusu, což je zajímavé, takže tady asi není úplně moc co už řešit, takový vyloženě přírodní park s nějakýma kempama, lidi se tu můžou procházet a kochat se přírodou, ubytovat se tady na nejvyšším pravděpodobně, minimálně je to nejvyšší kopec města, tamhle to bude asi největší úplně komplet, ale tam se ani nedostaneme. No, můžu se tady kochat vším možným. Jsou tady nějaký kameny, které můžou obdivovat a lézt na ně, cvičit tam a zhlížet tady dolů. Teoreticky to pak můžeme napojit ještě na tuhle novou čtvrť, kterou jsem tady vybudoval. Je tady i vlakový spojení, který je dost chabý zatím. To nás spojí i tady s touhle zemědělskou čtvrtí, která je velmi zatím nevyužívaná, ale ono do budoucna to bude trošku lepší.
snad. Takže tady pak vybudujeme nový čtvrtě. Tady už je napojení, že jo? Tady mám, já jako to tady na plánu, tak tady uděláme čtvrt nějakou obytnou. Pravě, jako je tady to, je tady, máme tady zemědělskou nějakou půdu, ale na to dlabůž. Takže to řešit nebudu. A pak tohle s to uděláme. Vlastně tady odsaď povede taková silnice. Já nevím, jestli to nedám na dálnici, uvidíme. Pravděpodobně jo, napojíme to na tuhle dálnici. Takhle. A pak to nějak tady musíme nějak překřížit ten vlak. Možná ten vlak hodíme do tunelu na chvíli, nebo uvidíme. No a napojíme to na tenhle kruháč, který vlastně se pak napojí na celý tohle letiště a tohle. Tady bude další čtvrť, tady by mohla takhle vzniknout čtvrť kolem pod tou horou. Je to relativně daleko od toho letiště. Tady by teoreticky mohly vzniknout nějaký průmyslový zóny ještě nebo něco takového. Uvidíme. A tady, já myslím, že vodu tady máme. Jo, voda, dostupnost vody trošku klesá. Jedinou dostupnost vody mám tohle, tady čerpáme všechnu vodu. Tady vypouštíme vodu, myslím, že? Nebo tady čerpáme vodu, nebo co to je? To je taky water pumping station, že jo? No jasně, jak je tady znečištění? Okej, okay. Možná to je spalovna, tak to by nemělo vadit, ne? To je znečištění ovzduší. Okej, okay. To asi vadit nebude. Teoreticky bychom mohli dát i water pumping station sem, na druhou stranu. To by taky nebylo špatný. Ať to nemám všechno na jednom místě. Ještě to napojíme sem. Proč ne? Tak, a dostupnost vody je teda... se zvedla trošku. Jasně, pak tam už tak postavíme nějakou další čističku. No a co teda postavíme zde? No tak tohle to bude taková ta klasická zase nějaká čtvrť. Já bych to tady viděl možná, já nevím, jestli tady uděláme paneláky, anebo tady uděláme normální domky. Asi bych to tady viděl normální domky. S tím, že pak se tady vytvoří nějaký větší takový jako centrum, kde budou klasicky jako výškové budovy, ale tady bych kolem toho nádražíčka, tohle, tady máme jednak takový ty menší baráky a tohle. Tady bych vytvořil takový jako předměstíčko. Naším, to by nebylo špatný, tak tady dáme klasiku v podobě nějakých těch základních věcí typu policejní stanice. Dáme tady i nějaký zdravotnický centrum, můžou to být i hasiči, že jo, proč ne, jaký ty menší, škola by se nám tu sem jedna vešla menší a i ta střední, já sem dám střední tu módovou, ona má 600 míst, což já nevím, mě to nějak vyhovuje víc. 600 míst než těch 1000, to přijde jaký jako zajímavější. No a pojďme tady vybudovat nějaký business. Nějakou business třídu. Asi takhle to dáme. A ono si to tady vybuduje podle svýho. A ještě to musíme napojit na elektřinu, ale já s tím asi tady počkám, jak se to uchytí samo. Všechno. Počkej, to asi můžu udělat takhle spíš. Tady můžeme vybudovat nějaký kancly. Já nechci zase moc velký ty kancly, oni pak rostou moc do vzduchu. Já jim můžu zakázat, když tohle budou asi velký, já jim můžu zakázat samozřejmě. To je jasný. Ten růst, že jo, tam je v policies, je tady high-rise ban, to můžeme zakázat, ale to asi úplně hrotit nebudeme. To se začne propojovat. Takže uvidíme. Jak se to všechno spojí. A ještě nějaký parky by to chtělo vytvořit. Já tady mám furt jo, zapnutý ten... Co to je? To je playground. Já tady mám furt zapnutý ten denní noční režim. On je dobrý, když se chci koukat jako... Jak to vypadá hezky to město, že jo? Ale pak na to samotné stavění si říkám vždycky, že to je nic moc.
Postavíme to nějak. Škoda, že ty parky nejdou stavět do prostředu. Oni určitě jsou nějaký, že to musí být vždycky u cesty. Oni tam jsou nějaký modova na mody. Asi v rámci modu nějaký parky, které jdou takhle stavět. Tohle už je ohromný park. To já ani nepostavím, protože to je tady to trošku tak jako... Plnice dětské hřiště? To je velký hřiště, ok. To je trošku z kopce všechno tady. No. A je taky trošičku zlomený všechno. Tak a já tady mám ještě park pro psy. Ano, park pro psy je fajn mít někde taky, že jo. Aby měli lidi kam chodit, venčit. Aby tady mohlo být, co tady máme dál, tady máme nějaký, jo, tohle je tady jeden z nejhezčích asetů, co jsem stáhl pro tyhle ty parky, jak je 6x4 kafé park, to je fakt pěkný, fakt musím říct, že mi moc líbí, jeden asi z nejhezčích. Já bych teda k tomu nádraží, tyjo, ale asi si to sem úplně nevleze, dáme to sem. Mám tady nějaký hřišťátka. No, sranda byla, mimochodem, když jsem si vypl všechny ty mody, tak říkám, tyjo, zase, jak to zapnu? Dáme sem nějaký fotbalový hřiště? Jo, jak to zase jako zapnu, protože tam mám dost modů, některý jsou aktivní, některý ne. Si říkám, tyjo, zkusíme to sem, uvidíme, jak to bude vypadat. Ono se to zvedne tady ta země, no. Uvidíme, jak to... Jo, že některý mám neaktivní, tak si říkám, tyjo, pak zapomenu, co jsem měl všechno aktivní a neaktivní a bude to peklo. No. Došlo samozřejmě k určitý chybě a já jsem si, když jsem znova vlastně, když jsem to všechno vypl, a pak teďka, když si říkám, OK, natočím nějaký další video, takže jsem to zase všechno zapínal a zapl jsem všechno, protože já jsem nějaký ty mody odstraňoval s tím, že jsem si říkal, že prostě, že mám dlouho tam, nepoužívám je, tak je odstraním. No a teď jsem si tak říkal, OK, tak asi tam mám všechno, tak zapnu všechno, tak jsem zapl všechno. No a teď jsem spustil hru a normálně jsem šel do minusu. Jsem byl v minus 80 tisíc. Během asi 15-20 minut hraní půlka lidí odešla. Všechny baráky, všechny jako obytní zóny hlásily low land value, to znamená hodnotu jako pozemků nebo země. Proto všichni odešli. A já jsem absolutně jako nechápal, co to je. Si říkám, ty bláho, co se stalo? Nějaký mod určitě zase jako rozbitej nebo něco, ne? Jsem zapomněl nebo... Jo, a no... Pak se nakonec ukázalo, že v rámci jako modů tam je i hard mod, který je v rámci jako hry od základu už. No a já jsem ho zapomněl, nebo já jsem ho omylem s tím zapl, že jo. Těžký mod. A ten těžký mod asi evidentně přidává nějaký... No prostě zvedá obtížnost. Logicky. No, tak to byla velká sranda, než jsem na to přišel. Jsem říkal, no tak mám zrušený celý safe, nic s tím neudělám do prkínka. No, to bude super. A ono naštěstí to bylo takhle. Takže vše dopadlo nakonec dobře. To by se mohlo spojit tyhle ty dva. To by mělo být jaký spojený, ne? Ano, to je spojený. Dobře. No. Safe zachráněn a můžu pokračovat v tomhle městě. Si tady vytvoříme zónu nějakou.
se všema těma bonusama, který mám pro zóny základu. Takže mi to bude stát spoustu peněz, ale oni budou spokojení v rámci některých věcí, že jo, taky. Takže to je dobré, tady jsem postavil všechno, tady stavím, ale oni ty lidi se sem nechtějí stěhovat, já bych tady mohl leda zvednout city planning, taxation, tax raise for low, tax relief, kde to je tady, tax relief for low density residential. Máme tohle z toho, to by teoreticky mohlo přilákat nějaký nový lidi, že budou mít trošku odpuštěný daně v tomhle z tom, v téhle čtvrti. To jim pak zase zruším samozřejmě. To jim pak zase skončí. Co ta škola? Jsou tady lidi? Všichni ty hasiči jsou ty pláho jakým kopečku. Tahle škola, to je úplně plná do prkínka, ale taky úplně totálně plná. Oni sem chodí asi lidi odsaď, že jo, taky. Co tady vypadá se školou? Vzdělání, elementary school, to je dobrý, high school, měl být v pohodě, university, asi dobrý. Ale furt tady nechce nikdo bydlet, no, to je katastrofa. Nějaký business, no, já můžu stavit business, jo, a kancly, a když tady budu stavit business, obchody a takhle, tak ty lidi tady nebudou chtít, tak mi to začne za chvilku psát, že nemáme to, že nemáme dostatek zákazníků. No, tak to je takový jako, kam ještě dáme nějak tu cestu, tady bychom mohli spojit, že jo. To by dávalo smysl, aby tady mohli chodit ty lidi a samozřejmě asi tohle. Tam by se hodili spíš schody. To by bylo super, kdyby ta hra automaticky dělala schody. A ten kancel nic tady, ten se tady nevytvoří. Ten se tady nevytvoří normálně. Když tady dáme nějaký obchůdek. Asi nebude stačit, ale tady bychom mohli dát taky další. Tak, už se to propojilo. Stačilo to. Výborně. Chci udělat nějaký malinký obchůdek někde jenom. Hele, tady bych mohl udělat cestu ještě. No. Jako City je opravdu taková fajn. Takový fajn odreagovávání. Člověk potřebuje jenom. Já to většinou mám jako puštěný, si stavím něco a do toho mám zapnutou televizi nebo na něco koukám nebo poslouchám. Protože to není hra, který by člověk musel věnovat tak nějakou absolutní pozornost. A to je opravdu něco, co se dá takhle. Proč tady nebydlej? Proč si tam máme medium demand? To je něco, co si člověk může takhle pohodičce vždycky postavit něco tady. Furt reklamy. Normálně i ve hře furt člověk musí poslouchat reklamy. Možná chtějí bydlet ve větších barácích, no, asi. Je to možný, že nechtějí bydlet v těch menších. Hele, schválně, jo, to vyzkoušíme. Tady uděláme. Ať si tady užijou. Komplet to tady takhle zastavíme. Schválně, jak to tady se bude stavět. Ale nikdo tady nechce moc bydlet. Zvláštní. Jak je tady na tom ta land value? Ale je to slabý, no. To je jasný. Čím se teda zvednout? Parkama, ne? A podobnýma věcma. Je to zatím všechno modrý, tady se trošku zvedá ta land value. Víte co, já tam naházím ty parky, oni co jsou taky ty cheat parky stáhnutý z modu. A na tyhle ty jednotlivý políčka, ono jim to hnedka zvedne land value a budou všichni nadšený z toho a budou se sem stěhovat. Ové parádička. Ové.
bydleníčko. Tak. A už se to staví. Jo, jo. A tady nemají elektřinu. A proč tady nemáte elektřinu? A tady se to nestaví furt. No, tady to potřebuji postavit do prkínka. Abych tu měl elektřinu. Tak. Schválně, jak to zvedlo ledvaly u těch pár parků. Jestli vůbec nějak. Ale jo, trošku se tady zvedla ledvaly. No, zvedla, už to tady staví, ale... Už to tady staví, už se to propojilo s elektřinou, je to krásný. No, jako nová čtvrť. Hele, jako fakt vám lidičky doporučuji se sem přestěhovat, je to nová čtvrť. Než budete bydlet v nějakým pitomým zastaveným hlučným sousedství, tak teďka máte možnost se tady v klidu přestěhovat a v klidu si tady žít. Jediné, co mě trošku vadí, je tady tahle dráha, jak mám skrz tu skálu. Jsem postavil takovou jako železnici. A ta vlnovka tady, co to dělá to, jo? Že se to nedá, aby to bylo jako rovně. A ten move it, já vůbec nevím, jestli move it se dá posouvat vertikálně. Nebo jako on dá částečně, ale bere to tu zem sebou. Já tam chci prostě... A navíc ten move it se nedá posouvat všude, že jo. On se dá takhle, ale... Tady se nedá už posunout. On se dá posouvat jenom tyhle ty zlomy. Jo, jako takhle, což vytvoří ještě větší ten... je dost pitomý takový. No, tak, takže nic moc. No. Ještě nám to tady trošičku... Ó, oh, tady to září normálně. Reflektory. Vidíme, jak se to vlakové spojení tady zlepší, protože tady je fakt tragický. Ty vlaky by tady těžce prodělávají všechno. Já tady mám nasazených docela dost vlaků, ta trať, nebo ta ten spoj, který tady mám udělaný, je dost jako nešikově, neefektivně udělaný, takže on zatímco do jedních stanic, ale 42, dobrý, už je to lepší, do jedních stanic vozí plný vlak, jo, tam je, on jede, myslím, že sem, a pak se vrací. Jo, že tady zastavuje snad dvakrát, je to taky jako se prostřídá a pak jede sem zpátky, ale sem už veze jenom 5 lidí, no, tak proto tady potřebuji postavit něco kolem, aby ty lidi tady mohli a chtěli dál bydlet. Takže to tady zastavíme drobátko. No. Du. A nebo jaký malinký domečky. Máme ten Lensten. Máme takhle. Tak. Vždycky se sem všichni přestěhujte, výborně. Tady bychom mohli dát na střídačku nějaký obchody takhle s kanclama. To mám docela rád, když se takhle prostřídá aspoň. Tam vzniká pak takový jako kombinovaný nějaký pracovní místa. Je to lepší než kdyby to bylo čistě jenom jedno pracovní místo. A tady by se dala udělat cesta do prkínka, víš, to jsem neviděl tohle. Zbouráme něčí barák. Sorry lidi, musíte se odstěhovat. No, tady se odstěhujte, tak necháme. Necháme prostor, jak se to leskne po tom dešti, to je hrozný. Jo, to vyšlo takhle. Kurňa. To je příšerný, jak se to leskne. Oh my god. A no, tady tahle dálnice už je taky trošku taková využívanější.
I zde... Tady já mám pak ještě otevřenou nějakou možnost. Tak uvidíme, jak to, jestli tohle protáhnu skrz tu skálu tady. A tady se to napojí na to a pak to jako může vést dál sem. A jestli to musí nějak ještě vymyslet, uvidíme. Tahle ta čtvrt ještě není vyloženě úplně zaplněná, je z větší části zaplněná. Takže tady to nějak ještě doděláme asi. Tramvaje tu jezdí. Moc nenaplněný tady z té části, protože tady se točí, to je taková točna, tak oni se tady otočí, takže tady to jako moc není úplně braný. A tady celý jsem chtěl udělat ještě jakou velkou nějakou čtvrť. Uvidíme. Je tady turistická nějaká stezka, která vede podél pobřeží. Se to táhne přes lávky různý a tak dále, až sem tohle centra. Z tohle se stalo docela rušný centrum, to jsem vůbec nečekal, tady ty baráčky jako malinký. To je dost takový uprostřed toho města věžáky samý všude, tak je to takový zvláštní tady mít ten malinký domeček, no. Jsem to úplně počítal s tím takhle. Jo, a teď jsem si vzpomněl, když jsem to tam viděl, tu mrtvolu, potřebujeme tady krematorium. Tady třeba k policejní stanici dáme. Z toho budou nadšený. Co dál bychom potřebovali ještě? No, je asi dobrý. Budou trošku, co tady, co jim chybí. Educate most citizen, no, tak tady máme školy, se vzdělávají, dobrý. A jo, je to fajn. Pak jakmile tady zastavíme ty čtvrti a rozšíříme tady víc, bude tady víc nějakých sídlišť třeba, tak bude rozšířit i tu zemědělskou oblast tady. To by bylo dobrý. Zaměstnat víc méně vzdělaných nebo nevzdělaných lidí. To by bylo fajn. Jo, takhle by to asi nebylo vůbec marný. A my se podíváme, jak nám tady jezdí Honda Civic. Kam až jede. No a s tímto pro dnešek asi zakončíme. Ježišmarja, ona dojela jenom takhle. Ona je lepší vzít nějaký autobus, než nějaký auto. No tady nějaký autobus, tady mám autobus. Je docela plný. Musím příště zkontrolovat, jak jsou na tom ty autobusové linky, jestli nejsou vytížený nebo zej. Jenom pár lidí, abychom ušetřili. No, s pohledem na tady čtvrti a hustou dopravu ve městě s váma rozloučím zase s dalším dílem Cities Skylines. Město roste, za chvilku se přiblížíme nějaký 100 tisícovce, už jsme přes 80, možná nějakých 83 tam je tisíc obyvatel, tak 100 tisíc. Zajímavé, že v tom deštníku nikdo nenosí deštníky, že ta hra nemá naprogramovaný deštníky. To je zklamání normálně, 1 z 10, nehratelný. Odinstaluju to. Jo, ne. Ale je to hezký to město, zvlášť když už je takhle postavený a člověk se může jako v něm takhle projet, řekněme, a dívat se. Jak to pulzuje, jak to žije. No, je to fajn. Pro dnešek tohle všechno, já moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Cities Skylines, no a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.